Kanál Martin Vodička uvádí první díl bořečířského testu s Martinem a Lukášem. Takže zdravím všechny u prvního dílu nové série bořečířského testu v GTA 5 online. Tato série bude o tom, že vždycky vybereme jeden skill test, řekneme vám, jaké je hodnocení od hráčů, zahrajeme si ho a po dokončení, pokud ho dojedeme, tak potvrdíme nebo vyvrátíme to hodnocení a když ho vyvrátíme, tak řekneme své hodnocení a tím se zařadí naší tabulky a bude se bojovat o nejlepší skill test. A jsem tu společně s Fredexem alias Lukášem, ahoj. To bude můj pomocník a můžeš přijmout invite a můžeme jít na to. Tady ta mapa má 33% hodnocení a má minimálně na 30 minut. Zkusíme to dát na 30 minut, ale uvidíme, jak se nám to povede. Dali jsme tam GTA Race, aby jsme to ještě tak mohli předběhnout, ale snad to zvládneme bez přibíhání. Takže jdeme na to, tak uvidíme, jak to bude těžký. A jdem. Tyjo, tady to auto ani nevím, to má zrychlení jako kráva. To je elektroauto totiž. Tak to je nice. To je elektroauto, takže to posviští. A tady to docela pěkný auto. Co tady máme dělat? Jo, předpokládám, že tady to máme krásně. Nevím, jsme úplně pitomí, ty vole. My to tady máme i nakreslený, jak, nebo ukázaný, jak to máme přejet. A prostě oba dva to přejedeme špatně. Máme to vycouvat samozřejmě. Super, jsem tu. Zvládnul jsem to. OK, tady něco prasklo. Takže přejedeme přes ten autobus. Jo, tudy, bacha. Přes asijskou střížku, nechceš si tady zastavit a dát si sushi? Ne, kámo, počkej, ne, ťukni mě trochu. Ne, já jsem se tu zasek. Hilfe, jo, dobrý. A tudy předpokládám, yes, a tady takhle. Kámo, ne. Lukáši? Já to musím jít od znova. Pomoc, ne. Tak to je dobrý fail, no. OK, no. Takže si to opět vycouváme. Ach jo. Nádhera. No, já jsem prostě GTA bůh, prostě. Já bych vám lidi přál vidět prostě mapu, kterou jsme hráli včera. Byl to skill test s žigulíkem. Bylo to s žigulíkem, ne? Ne, nebylo, bylo to... Počkej. No, ne, jak jsme hráli pak s tím traktorem. Hráli jsme tři mapy. Do prkínka! Hráli jsme tři mapy. S traktorem, s 4x4 a pak s žigulíkem. A překvapivě nejtěžší byl s žigulíkem, i když byl taky, nedojeli jsme třeba ten, s traktorem jsme nedojeli. A s žigulíkem jsme taky nedojeli. Teďkož to bylo hard jak svině. A hlavně, ono prostě jsme už na to neměli ani nervy. A já jsem se tu zasek, to mě neříkej, kámo. Kámo, jeď, dobrý. Ty už jedeš rovnou dál, ok? Ty se nezdržuješ takzvaně. Dobrý, konečně. To mám přijet přes tu lavičku. Jo, jedeš. Jak se ti to povedlo? Jedeš. Počkej. A mám tam jet rychle, nebo jako jak? O. Jo, takhle.
Ne, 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 nepadej, nepadej. Doufám, že si užíváte moje utrpení, protože to je zatím třetí checkpoint. A máme challenge 30 minut, což je nádhera. A jít prostě. Ne moc rychle. No, no a jsem tam, kde jsem byl, kámo. Tak počkej, počkej, stůj tam. Ne, neotáčí si takhle. Pomoc, pomoc, počkej, já můžu vylíst z toho. No tak vystup, tak pojď. Mně to nedošlo. Víš? Tak jedu na ty nohy. Opla, opla. No, ježíš, to bylo easy. Easy, no. Takže tady byl, samozřejmě, tady byl střih, protože kdyby se to měli na to koukat tady těch 20 minut, tak vás to úplně nebude bavit. takže jsem to, ne, ne, umí, ne, čau, ahoj. Takže jsem to dal už, sice s malinkou pomocí, ale ne, já tady slajduju. Ne, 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 pomoc. Taky zaslidoval. Ne, stoj, stoj. Pomoc! Proč to je elektro? To je ty auta pode mnou. OK. Takže, hele, za 6 minut bychom měli ukončovat mapu. Ne. Ale nevypadá to, že to stihneme za 30 minut. Nevypadá to, že to stihneme za 30 minut. Takže chvilku to asi víc bude trvat. A já padám. Dobrý. Napravo to je lepší. Fakt? Ne, není. Ne, je to úplně to samý. Hop. Ne, kámo, nedělej. Yes. Nice, máme to. Chvilku tady půjdu jako autem. Dobrý, tak jdu pěšky. Nemám na to. Odstraním ti tady ten vůz pěkně. Hele, tak uděláme z toho... Ty bys to měl jít taky pěšky. Kamu, ty... Já jsem to měl... Kamu, já tě nemám rád. Já tě normálně taky odpálím. Promiň. Tak ne. Ne. Kamu, pro... nech mě už bejt. To byl úplně tripkám. A nech mě už nepoměr nestřílej. Nestřílej po mě. Ukáž tu legitimní cestou, já to jdu... Chceš tam odstřelit? Abys tam dolít? Ještě uchnout, no, tak já jdu. Kámo, počkej. Já jsem tím pomohl! Prosím ještě. Potřebuješ ještě? Ještě, a... prosím. Tak to nebylo moc dobré. Kámo, to je taková škoda, že jsi tam nedograindoval. Víš, jak by to bylo epický? No, to je to. Hop, mám checkpoint. Já taky budu mít, počkej. Ty to jdeš pěšo? Lepší je u toho mířit, jako abys, to víš co. Čau. Tak jdem. Pojď, musí... Rychle, musíme to stihnout za půl hodiny. Takže ještě 3 minuty. No, a máme, jako jsme v polovině, dalo by se říct, jakoby. A tady jsou, tady to vypadá, že tady jsou už jen free checkpointy. Kámo, tady už nepojedem nikam. Já už mám teďka 20. Ne, mám 15. Předpokládám, že tady, když to ukazuje jet pospátku, tak se budem muset couvat. Ach jo. Jo.
Jo, Jo, bude se muset couvat, no. A skáčí to pěnu pryč. Skáču! Kam tam musíš mít speed, hodně velký speed. Ty bogo, tak to vůbec kam tohleto. Tam musíš mít velký speed, že? Ah! No tak to se nedalo. Tak se! Kámo, na speed, tak pár teďka. A já jsem se respawnoval, to mi narazil, nepředpokládám. Tak to je dobrý, no. Já bych třeba chtěl někde mapu, kde je takový to jumpování o ty zpomalováky. Víš, co myslím, ne? Že ty si musíš oni bouncnout, jakoby. Počkej, já mám napad. Ještě. Koukni se, kde jsou ty zpomalováky. Ty zpomalováky jsou právě na té poslední chvíli. Však právě. Tak jedeme, nespoň. Počkat, ale zná. Počkej ty, já vím, jak to myslíš, když pojedeš popředu, pak okay. Rychle otočíš. Otočím. Já jsem to dal, ne, nedal, jo, dal, nedal. A nebo? A nechci říkat, ale právě jsme to měli dokončit, v tuhle chvíli. So good and tasty. No, mám to. Můžklik, já jsem odklik, PSLčko. Já to nemám, čekaj tam. Hej, ne, prostě ono, když couváte, tak ono, pak ty zatáčky vás mega jakoby driftěj prostě mega. To jo, ale to pak udělám přesně to. Hele, a nejde na tu budovu, vidíš po žebříku? No, dá, hele. Nice. Jo. Tak to jde po žebříku. Topovka, jdu se kouknout po žebříku, kde je. Oni to jsou schody! No tak, to řeknu hned, ne, že to jsou schody na to. Hop, ne. Ty vole, mně to není souzené, abych to čítnul, kámo. Pom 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 pom. Cheater, jsem cheater, prostě cheatuju to. Já jsem nejlepší. Ne, to neudělali. Oni tu dali zeď, jo, dobrý. Ne, dobrý, ta zeď tam je, abys... Jo, ta zeď tam je jenom, abys zastavil. No. Tak, teď to už dáme. Op. Vystup. Já to si půjdu pěšky tohle, protože... Ne, dám to, pojď, dáme to autem. Však to můžeš na moje přejet rychle, ale on ti tam se nenahodí. Jo. Má to přejet rovně. Jo, teď jo. Jsem to grindoval. A co tady? Tady je tvol ride? Kámo, jo? Jsi to dál? Ne, nedal, ale tam musíš jet wall ride a vyskočit. A vyskočit uprostřed těch šipek mezi tou jednou šipkou a tou druhou, ne? Předpokládám. Já nevím. Já už chytej, to chci dát ještě jednou. Já to nestihl respawnout. Sakra. Tak to by bylo brutální. Počkej, a kam to mám doskočit? A nejde to cheatnout? Teďka tady jedu flow. Nejde to cheatnout? Ne, musíš to prostě vyskočit. Tam dojdu. Ty tady ještě bude volorite. Tak já jdu rovnou na něj. Nice. To dojdu, kámo. Šibe. Yes, kámo, já jsem prostě tak dobrý. Víš, jak jsem to udělal? Jedno auto jsem si udělal jako prostě skokánek a druhý jsem si prostě přeskočil. Minul jsem checkpoint. Ne, neminul. Jedu. Čau. Jedu. Kam teď? Já chci zpátky, prosím. Tak tam nedoskočím. Jedu. Já jdu na wall ride. Vůbec to nezatáčí. Kdybych si bejtou trošku přibrzdil, protože bych blázen. Cože, přibrzdit? Ošíš, no tak to je rychlost. Jo, měl jsi pravdu. Že looping říkáte, nebo ne, vývrtu. Ne, špageta, jo, budeme tomu říkat špageta. Vrtulka.
Ne, mě to hodí prostě drifta. Protože je to moc rychle. Asi já taky brzdím, já vlastně na to vůbec nejdu rychle. Jo, tak jsem na to jela zase moc pomalu. Pam, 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 pam. A už jsem udal. Jak jedu? Jedu? Co bude dál? Uvidíš? Oh, ne. Ne, ale ten přeskok jde dát jenom, ona na této platformě je dobrá na přeskoky. Ale, já ne. Ne, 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 já to potřebuji jedat, jo, tak to mám. Jo. Tak to mám rychle. Pojď, pojď. Moc centimetr jsem to nedal. Ale už jim na to, to je easy. Stačím jedním kolečkem trošku předtočit to, přes to. To nemusíš ani přeskakovat, jakoby. No a já jsem to dal odbrzo. A já to moc špatně jsem to dal teď. O, já tam pak hodím smyky, no, jakoby na tom dopadu. Jo. Perfekto. Já vyzvím, já vyzvím. Nice. A pojď, pojď, přeskok, dobrý, ne, není dobrý. A tak stačím trošku špechnout, aby to přehodilo. A než to já to bez to ale šíš, šíš. Je. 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 A ty už můžeme přeskakovat pozdě. A málem. Já jsem to přišel. Až budu tam. Děkuji, ale takhle je to zase mě nazvat. Wow, nevím, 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 dalších 60 minut. Je to pora? Je to 44 minut, dáme a pánové. Musíme se zpustit nové nahrávání. Protože PlayStation má nahrávání jenom po hodině. Ne, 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 ne. Takže jsem na to jen sám, tak čekej. Kam? Já za to budu. Jo, tak je budu chytat. Já bych spíš potřeboval, aby jsem postavil nějakou platformu. Pojď to dáš, to dáš. No, a jeď nahoru. Jo. Počkej, dal jsem čak pojď. Jo. A tak já musím přeskočit. Dámy a pánové. Po asi 20 minutách jsme to dali. Dobrý, já to doskočil? Já jsem tam doskočil, prosím pěkně. Jo, a on to je na střeše. Jo, tak to jsem nedoskočil, no. Ano. Tak tady je chci bohnout. A mě to tam dá ten blbej, ten víš. Že tam si právě od úplně změnit. Aha, on mě to tam dá ten blbej. No, tak já tě opět přivežu. Já bych tam byl, kdybych volal, tak já dám můj park. Jo, Jak chvíli tě trochu mimo, jo? No, že by? Dámy a pánové, víte, co bude zábava? Až já to budu stříhat. No, tak musím žeš. Hodinový nahrávání. Ne, z tom blbej. No, jen. Jo, tak to bude zábava, dámy a pánové. Kam kvůli tudy? Do bytla? No, tak to vůbec. Tak teď už ne, tam prostě mimo, co to jako je? Ty musíš tam skákat čiknu prostě. Tak? Prostě musíš skákat úplně odsud až. Ještě kousek, tak teď už. Zas, kámo, zas vpravo víc. Jsem byl, sakra. Prostě tady vždycky takhle staklo. Fuh, shit. Teď se letím úplně přesně. Kum na to. Úplně. Kum na to. Máš to? Mhm. Mám no. A kam teď? Nice. Jsi po šipkách. Takhle. Jo. Jo. Nice, jsem tady. Jak teď to mám dát?
Ty tam musíš přeskočit pak, viď? Na střechu další. Jo. Takže to bych nemohl jít pěšo. Aha, tady zase pozadu samozřejmě, jak jinak. Hej, jak to mám udělat tady? Když pak padám z toho na tu střížku modrou, tak jak to mám udělat? No tak to pak vyjedeš. No to, to nevyjedu. Jo, dobrý, mám to. To vyjedeš. Já tady pro další checkpoint rovnou. Je super tady to otáčení prostě. Speed nebo nemoc? Hodně. Super, počkej. Ale to nemám na ten apartmán proti mě, ale trošku doleva, že jo? No, na ten menší, no. Tak to je to povka. Tak to je to povka. Já jsem skákal do toho většího. Aha, super. Yes. Tak a počkej, a tady se na checkpoint a tam pak pojď pozadu, jo? A musíš to vyvažovat, abys neudělal backflip nebo frontflip. Jsi tam zasekl. Jo. Že to projeď. Tak ty seš. 50 minut. Ale nechtěl bych si to sestříhat to hodinový video. Protože to je zábava. Já chci vidět, jak to budu stříhat, kámo, abych z toho udělal třeba 28 minut. Ježiši, to je zábava, tenhle skill test. Ha. Bro, I'm stuck, dobrý. Ano. Tak, hop. Hop, pity do pity, šup. Já jsem si
Že to chci vystoupit rychlejší. No, dítě? A to já potřebuji. No, tak to je. Tak, hotovo. Tak mi tady prosím jedno auto. No, počkej, tady to jsem si vytunil. Tady to auto je přesně bez dveří, jak ho potřebuji. Jakože... Tak, teď. Neee. Nádhera. Nádhera. Teď je bez dveří, ale teď to dám, protože bez dveří. Protože nebude tak dlouho otvírat dveře a vyskočím. Tak pojď. Tak. Já tě zase vedu. Ne, nedělej to, kálo. Já to nechci hrát další hodinu. Teď jedu přesně úplně. No, a to je úplně mimo. Ne, nejsem! Nevěřím. No takže jdeme tunit další dveře. Jsem tu se svými kamarády Vojtou a Štěpánem. Ach jo, to... Ježišmarja. My jdeme do akvaparku. Tak dobrý. Ty krásně se mi to převrátil, jsem bez dveří. Je to tak těžký toubat. Počkej, pasujeme se na auto. Já zkus ještě jednou, zdrama. I kuskou test ještě jednou. Ne, jestli dáš dědovský test. Tak, opravíme si auto. Ne, já se spadnu z obarku a máš to mi do auto. Jo, tak já se půjčím, já se to zkusím. Jo, nemáš, ono spadlo. Ono spadlo. Ono spadlo. Já spadl. Jak dva grepy. Yes. No tak pojď dalej. Mám ho bez dveří, tak jak to má být. Sebou, bez dveří, prosím. Jednou sebou auto a bez dveří, děkuji. Tak jo, tady. Vyskakuju. Oh, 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 já jsem už tam byl. Prosím, jedno auto, tady jak si pomáš. Jdeme tady jedno auto. Dík. Počkej, já jsem tam musel. Jdeme tady jedno auto, vystup, ale tady jdeme. Dík. Jo, máte tam na prstaj. Nedáš. Tak jo, jedu, pozor. Víš, co myslíš? No, tak kuka. Hmm. Kousek chyba. Ale boj, ale boj, no. Kam, tak teď jsem napasovaný, jak prdelka na hrnec. Teď si se to povede, tak nikdy. No, a to jo, to jo, to jo. Vystup, vystup, vystup! Tak uděláme si zase dveře, to je škola cheatingu, prostě uděláme si dveře. A my jsme mohli prostě dveře. Tak to je nádherný, to je nádherný čas. Počkej, odpust, ještě odpust k tomu. Ne, nechci, díky. Já to udělám. Ne, já jsem jak prdelka na hrnec, teďka nech to. Hoši a děvčata, jedeme do finiše, protože už nemůžu. Dámy a pánové. Tohle jsme dělali 70 minut, dámy a pánové. 70 minut jsme hrali tento hrozný skill test. To ještě není konec. Ne. 70 minut, tak to mě podělej, no mé holí záda. Čau. Ne, tak bych chtěl předjíždět. Já jsem se s tebou chtěl pomazlit. Já mám to kašlu do pěšky. Teda přeskočíš. Ale mám pistolku, která všechno přeskočí. A když jo, tady to ještě máte koupit. Ne! Co ne? Co se děje? To ne, a že, ty vole, když jsem tady nechal to. Ne, zač. To máš jako kdyby se znudil, víš co? Jeba,
kam to. Ale jo, ale pěšky to jde. To ono to bude pěšky, že? Ježiši Kriste. Ty můžeš říct, proč ten blbeček na to nemůže vyskočit? Tam. Jo, dáš. Hop, já taky. Hlavně mě neskoč, počkej, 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 stůj, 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 já to přes toho přeskočím, tak dík, ne. Kamo, kudy všudy mám je toto? Počkej, kudy? Kudy tam mám je? Jebe. Je ne. Kudy? Víš, že jezdíš celou dobu špatně. Tady je pak žlutá platforma. Počkej, já jsem neuvěl, že? Aha. No, tak jsem tady nahoře. Jdu? Aha. Finally. Dámy a pánové, po dlouhých... Ježiš, já jsem to nedal. Počkej, musím se tady natočit, já jsem tady špatně natočený. Dámy a pánové. Po dlouhých skoro 80 minutách. Což je skoro... Ne, ještě ne, počkej. To je, což je skoro... fotbalové utkání celé. To dojíždíme. To dojíždíme. Dámy a pánové. Dámy a pánové. Dámy a pánové, za hodinu 18 minut a 29 sekund jsme to dokázali. Tato mapa má 33%. Jestli tato mapa opravdu odpovídá na 33%. Tak co, Lukáši, jak to podle tebe víš? Odpovídá to na 33%? Já si myslím, že určitě. Takže my jsme jen špatný, nebo spíš já jsem jen špatný. Jo. Dobře, tak jo, dámy a pánové. Já tím pádem této mapy dáváme 33%, což je na prvním místě naší tabulky, protože je teprve nová a první díl. A my se na vás budeme těšit u druhého dílu naší série Bořiči skill testů. Já děkuju, že tady se mnou Lukáš byl. A ahoj! Čau.